Svíčková na smetaně. Potřebujeme hovězí, falešnou svíčkovou, špek, máslo, větší cibuli, mrkev, celer a petržel, pepř, nové koření, bobkový list a tymián, litr hovězího vývaru nebo vody, citron, sůl. Špekem prošpikované maso vložíme na rozpálené máslo a ze všech stran obarvíme do hněda. Koření zabalíme do gázy a zavážeme bavlněným provázkem. Maso vyjmeme a do hrnce přidáme pokrájený špek. Až pustí sádlo, přidáme na kostičky nakrájenou cibuli a necháme zesklovatět. Poté vložíme nakrájenou kořenovou zeleninu a lehce ji osmahneme. Přilijeme šťávu z poloviny citronu, osolíme a zalijeme vývarem. Přidáme koření a zakryté maso vaříme při nízké teplotě, dokud nezhnědne. Zatím si připravíme knedlíky. Na ty potřebujeme housky, vajíčko, petrželku, mléko a hrubou mouku. Žloutek oddělíme a přidáme k pokrájené housce. Přidáme petrželku, sůl a mléko. Zaprášíme moukou, rukou prohněteme a nakonec vmícháme našlehaný bílek. Ze směsi vytvarujeme koule, které ve fólii vaříme asi 15 minut. Měkké maso vyndáme, pytlík s kořením vyždímáme a vyhodíme. Zeleninu rozmixujeme do hladka a přidáme smetanu. Podáváme s houskovým nebo karlovarským knedlíkem, plátkem citronu, brusinkovou zavařeninou a lžící našlehané smetany. Dobrou chuť!